pořadu v kostele je výstava fotografií. Je to skupiny fotografování základní umělecké školy v Sovětském hradiště. Je tam taky vyvěšená legenda o svatém Havlovi mezi těmi fotografiemi, kde si můžete přečíst, jak vlastně žil světec, kterému je tento kostel zasvěcen. No a po skončení koncertu bude možnost se podívat na faru, podívat se na provinu fary a taky občerstvení drobné, předpokládám, že robíme na všechny. A taky se můžete podívat tady v kostele, vám ukážu chrám, jednak tady, jednak kdo má zájem, bude mít zájem, tak se můžeme podívat, jak vypadá půda kostela a jak to vypadá v věží a jak zvony, které jsme tento týdnost kostel uvedli, kde jsou a jakým způsobem se ovládají. Takže přeji vám všem hezký večer a prosím svou Horšice, aby se ujala svého slova a písně.
přijímám.